Sídliště Trámník v České Třebové v letošním roce prošlo pomyslnou omlazovací kůrou. Jejím stěžením bodem je pořízení nového dětského hřiště. Opomenuto však nebylo ani jeho okolí. Instalováno bylo nové osvětlení, mobiliář a modernizace se dotkla rovněž chodníků. V současné době se ještě pracuje na revitalizaci zeleně. Na základě návrhů z řad veřejnosti se město rozhodlo, že do konce roku opraví také část chodníků mezi Evangelickým kostelem a ulicí Václavská. A to v místě, kde se nachází Kontejnerová hnízda. Dalším novým prvkem má být zábradlí podél chodníku mezi domem s číslem popisným 1997 a již zmiňovaným místem pro kontejnery. Poslední naplánovanou úpravou je výměna obru příjezdové cesty ke kostelu. Všechny činnosti budou kompletně hrazeny z městského rozpočtu.